Stávku Sklářská nalezneme na jižním konci Průmyslové ulice. Kolik by se mohlo zdát, že okolí zaplněno mnoha zastávkami, je v těchto místech využívána právě nejvíc. Kromě obsluhy okolních továren slouží zastávka hlavně jako přestupní, a to nejenom pro linky na této zastávce, ale i pro linky 111 a 329 na Mostě a pro vlakovou stanici Praha Hostivař, ke které je to daleko, asi stejně daleko jako z následující zastávky nádraží Hostivař. Ale protože se předpokládá přestavba této stanice, tak se může situace za chvíli změnit. Nástupiště A na západní straně je poněkud využívanější než to opačné, ale je trochu zapadlé v zeleně, ovšem vede z něj mnoha cest s mnoha lidmi. Opačné nástupiště je velice podobné, ale spíše než zeleň zde vyniká betonová zeď nájezdu na Most. Navíc z něj vede jenom jedna cesta, asi nejnevyužitelnějším směrem na sever, a střížka je kvůli nedostatku místa posunuta dopředu od zastávky. Jezdí sem dva metrobusy 125 a 183 a další linky s krátkým intervalem 181 a 101. A tak přesto, že jsou nástupiště o trochu větší, jejich kapacita někdy pořád nestačí. Zastávka byla zasažena vlnou zastávek na Znamení a taky od ledna 2011 částečně na Znamení. Působí mnoha zajímavými dojmy, ale po celkovém zhodnocení dostává 60%.